Ahoj všichni, tady Lucy, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude takový TBR 24 knížek, které si chci přečíst v roce 2024. Je to takový trend, který už sleduju pár let a nevím teda, co budeme dělat, jak budou přibývat roky, protože to je vždycky 22 knih za rok 2022, 23 za 2023, teď teda 2024. Já myslím, že tak do té třicítky to zvládnem, ale co budeme dělat pak, to už teda nevím, jako tady štos takových obrovských knížek. Ale prozatím je to ještě docela jako, že se to dá, takže dneska tady bude 24 knížek a je to myšmaš všeho možného, některé knížky už mám dlouho na TBR a konečně bych se k ním chtěla dostat, některé jsou relativně novinky, třeba z loňského roku. Tak si to projdeme a uvidíme teda potom na konci roku, kolik jsem toho přečetla. A jestli jste dole ještě neklikli na odebírat, tak tam můžete dole kliknout, ať vám neuniknou žádná videa, když už tam budete, můžete dát like. Mám tady štosík knížek, které už v téhle chvíli vlastním fyzicky, některé budu číst jako e-booky, některé si třeba dohledám jako audioknihy. V rámci roku uvidíme, jak se ke mně ty knihy budou dostávat. Tak já to vemu tak, jak to tady leží teďka, ten štosík a hnedka první. Myslím, že jako nikoho nepřekvapí, že na tomto seznamu je nějaký ten Brandy Sandy. Tady tohle je jeden z jeho tajných projektů, které on napsal, když byla ká situace. A prostě napsal tajně x knížek a všichni potom jakože kdy, co, jak to ten chlap dělá. A pro jednou teda tahle ta knížka nepatří do kosmíru, který já tak miluju. A má to být humoristický fantasy z tady nějakým čarodějem a má přežít teda ve středověké Anglii. Je to teda The Frugal, to je strašně dlouhý název. The Frugal Wizard's Handbook for Surviving Medieval England. Aha, to je strašně super obálku. Mě už to zajímalo hnedka, jak ty jeho tajné projekty vycházely. Válná většina se týká vlastně kosmíru, ale tady tohle teda výjimka. A já mám tady tenhle ten paperback. Teďka, myslím, z Vánoc jsem si ho nadělila a hrozně moc se na to těším. A jsem zvědavá zas číst něco jako jiného, co nepatří do kosmíru, co není jeho klasický fantasy nebo i jeho sci-fi. Takže uvidíme, jak teda Frugal Wizard dopadne. Další, kterou jsem vzala do ruky, je pro změnu zase česká tvorba a je to první díl tady této trilogie Město v oblacích o Kristýně Sněgoňové. A já mám tady celou sérii, z loňska jsem si ji pořídila, protože mám její knihy ráda, ona spolupracuje vlastně na Legii, kterou já miluju. A já se postupně pročítám jejími samostatnými kousky a teď jsem četla vlastně Krev pro Rusalku, Krev pro divoženku, což je zase jedna série její. A tohle to má být sci-fičko a postapokalypticky a všechny ty díly se tak jako jmenují Město v oblacích, Město v troskách a Svět bouří a Země v troskách, tak. A mělo by to být prostě, tady Svět je v troskách, když se hroutil, postavili, lidé jsou z pásu, město na obrovských pilířích, chráněné před čím zmarem tam dole. A to bylo dávno. Tak dávno, že už si to nikdo nepamatuje. A i na té obálce je vidět, že ten svět je jako zničený. Takže mě to hodně zaujalo. Zatím jsem měla jako úspěch s touhletou autorkou a sci-fička a určitý jakože dystopický věci bych chtěla zase číst trošku víc. Takže Město v oblacích i jasná volba, tak uvidíme, jak to dopadne. A doufám teda ještě cíl, jako teď tady mám zastoupení jenom tu jednu knížku, ale ideálně dočíst celou trilogii letos, tak uvidíme. No a teď tady mám dvě knížky a možná jste viděli video, které jsem vydala někdy na podzim to bylo, což bylo takový jako prioritní TBR, kdy jsem si chtěla loni ještě teda do konce roku přečíst té určité knížky, no nedopadlo to, uvidíte tady ještě jednu další, která tam taky byla na tom seznamu. Tak přesunujeme do roku 2024 a tohle jeden je teda fakt mega veterán, druhý je relativně novinka, ještě tak jako rok stará, takže to ještě není tak hrozný, že mi to tady tak dlouho leží. A jeden a jsou to takový podobné knížky s tolem, protože tak víceméně teďka ukážu dohromady. První je tady tenhle ten Neil Gaiman, postřehy z poslední řady, vybrané texty. Mají to být nějaké jeho poznámky, eseje, je to teda bychle. Já mám Neila Gaimana hrozně ráda, jeho klasický fantasy knížky a zbožňuju. Pro mě je to jeden z mých úplně nejvíc oblíbených autorů a už dlouho mu jako nic nevyšlo, že jedno tohle snad možná, už je to mám x let, ale podle mě je to jedno z posledních, co jako jo, on poslední dobou tak jako nezmizel, já vím, že on tvořil třeba ten seriál Good Omens, teď nevím, jak se to jmenuje v češtině, Dobrá znamení, a má nějaký jako menší různý jako knížičky, ale už dlouho nenapsal žádný román, to docela chybí, jsem o tom zrovna přemýšlela před pár dnama. Jsem si připravovala něco na jiný videa, teď jsem tak jako o něm špekulovala. No tak aspoň teda tady mám ještě na TBR tady tohleto, uvidíme, jaký to bude. Tím, že to není jako knížka fikce vlastně, tak dlouho mi to tady jako stálo.
Tak snad už na to konečně jako dojde řada, a doslova, to jsem teďka nevyslala postřeji z poslední řady a to jsem neměla před připravené, ale dobře. No a k němu právě, a tady mám a tu biografii Terryho Pratchetta, kterou jsem stále taky ještě nepřečetla, ta byla taky na tom TBR seznamu loni. A Život v poznámkách pod čarou, oficiální životopis od Roba Wilkinse, že jo, Terry Pratchett, legenda tady, země plocha, že... Takže já už jsem četla kdysi nějakou jeho biografii, tady někde mám, ale tahle to má být fakt jako nejvíc oficiální a ten Rob Wilkins byl, myslím, že jeho osobní asistent, člověk, který mu byl velmi blízký a ta knížka má být prý strašně úplně úžasná a mám si připravit kapesníky, takže z toho důvodu to trošku odkládám pořád, ale už by teda na ní mělo konečně jako přijít taky řada a uvidíme, jaký to bude a co se ještě o Siru Terrym Pratchettovi dozvím. Pak tady mám jednu knížku, na kterou jsem se velmi těšila, opět od jedné z mých nejoblíbenějších autorek a od Alix E. Harrow, která napsala Čarodějnice, dřívější a budoucí, January a 10 000 dveří a nedávno jí vyšla nová knížka, tedy ten Sterling House, zatím je to jenom v angličtině, ale hádám, že snad to vyjde i v češtině v nějaké chvíli. Tak snad, než to vyjde, tak já to stihnu přečíst v angličtině. Co tak občas stává, že pak jako... Já to mám v angličtině a ono to v mezičase vyjde v češtině a já to pořád nečetla. A má to být atmosférický, že ona tak vždycky píše, asi trošku historický. A je tam teda tematika nějakého toho podivného domu a navíc teda jako obálka je naprosto mega. Má to být prostě nějaký dům plný tajemství a záhadných věcí a mě tyhle ty věci si strašně baví, se jakoby postupně objevuje, jo, člověk prochází tím domem a zjišťuje co a jak. A samozřejmě tady nějaký postavy, tak uvidíme, jaký to bude, jsem na to strašně natěšená, protože zatím mě od autorky absolutně nic nesklamalo. No a potom ještě jedna z těch posledních, co tady mám fyzicky, a která byla taky na tom TBR seznamu z loňska, tak je tady Jiný kraj. Antologie povídek českých autorů, autorek. A má to být zajímavý myšmaš a vlastně takový fantasy sci-fičko, má to řešit problémy dnešního světa, ale takovým jako netypickým způsobem vlastně. A vidím tady fantasy, sci-fi a horor, mělo by to být i nějaký queer tam záležitosti. Takže je tady spousta autorů, který já znám, Tereza Kadečková, Tereza Janišová, Vilma Kadečková, Tereza Matoušková, Lukáš Vavrečka, jména, které už tady zazněly, já jsem četla od autorů různé knihy. Samozřejmě taky autoři, který ještě vůbec neznám. Takže další zajímavý vzorník a hlavně ta obálka, mám ji tady od světa knihy loni, takže nejvyšší čas si konečně přečíst. A teď už přijdeme na ty, co tady nemám papírově a chtěla bych si přečíst tady tu knížku. Už strašně dlouho. Šťastně až na věky od F.T. Lukens. Já jsem četla a jeho druhou knížku, teď nevím přesně název, já to ještě tak napíšu. Nevím, ani si vyšlo v češtině už. Co nejsem jistá, ale mám audio knihu na Everandu, takže bych si to chtěla konečně aspoň teda poslechnout, protože vím, že ta jeho předešlá knížka a já jsem ji napůl poslouchala, mám pocit, a v audioknize byla lepší, víc mi to odsýpalo. Ono je to takový jakože pohádkový young adult queer retellingy svým způsobem vlastně, že šťastně až na věky, název tomu napovídá. A chtěla bych tomu dát ještě šanci a chtěla bych vědět, co teda dalšího je tady v této tvorbě a jestli mi to sedne třeba trošku líp. Tak uvidíme a jsou to snížky, které jako vždycky měly velký ohlasy, ale ty názory jsou takový 50-50, buď vám to sedne, nebo vám to nesedne, no. Tak já to budem šanci teda jako audioknize. Pak bych si konečně chtěla přečíst tuhle knížku, kterou už mám na TBR teda taky velmi dlouho, takhle to snad na ní konečně dojde. Je to When Women Wear Dragons od autorky Kelly Barnhill a v češtině vyšlo i několik knížek, mně se velmi líbila Dívka, která opíjela měsíc, ale pak zase na druhou stranu mě totálně zklamal Čarodějův syn se to myslím jmenovalo a to bohužel byla jedna z nejhorších knih minulého roku. Ale ta dívka byla strašně super a mě hrozně fascinuje tady tenhle ten nápad s těmi ženami a draky vlastně, kdy tady máme 1950, je to takovej feministická pohádka, je to tady nazvané. V Americe, kdy tisíce žen v tom roce 1950, v těch 50. letech teda, se spontánně přetvořily v draky. Jako prostě to mě hnedka zaujalo, navíc ta obálka je zajímavá a ten název a prostě jako draci a ženy dohromady, to chci prostě. Tak doufám, že se mi to bude líbit a mělo by to být hrozně zajímavý, mělo by to řešit prostě ženské problémy, ale zároveň to fantasy s těma drakama, mi to přijde jako strašně zajímavý koncept. A jsem zvědavá, jak je to uchopeno vlastně, takže to je něco, co už prostě musím si přečíst konečně. No a v těch dracích si právě pokračovat tady s touhletou knížkou Natural History of Dragons od Mary Brennan. Měla by to být několikadílná série.
A vypadá to, že ty, kolik je, 5, 6, to má dílů, 6 dílů. Nevím, jestli je dopsaná. Ale zase mě zaujalo prostě ta, že jakože přírodopisná historie draků. Prostě to chci. Já jsem to viděla na britském BookTube, že to svýho času jako hodně lidi četli a hrozně mi to zaujalo. A opět to mám na TBR ne tak dlouho, ale už by na to mohlo přijít. A mně chybí draci, prostě já si chci letos přečíst víc knížek s drakama, musím se na to zaměřit cíleně. Budeme tady se sleduje nějaká Lady Trent, která je nějaká právě vědkyně ohledně těch draků. A bude je tam studovat, tak doufám, že jako je bude studovat, no ta obálka trošku, snad je nebude moc pitvat, to bych zase úplně nechtěla. Já bych chtěla živý draky, prosím, spíš teda. Ale mají tam být nějaký mýty a nepochopení ohledně vlastně celé té záležitosti, nějaká moderní i věda se tady píše. Takže bude to podle mě nějaký kontrast asi trošku nějakého moderního a historického prostředí možná. Ale zároveň to asi nebude jakože moderní svět, si myslím. Ale prostě a mě to hrozně zaujalo. Já mám ráda třeba, když se experimentuje a vědecky se řeší magie, tak i proto mě to nalákalo, že by to mohlo být zajímavé jako řešit ty draky. Tak uvidíme, jak to dopadne. Dál mám v merku tady tuhletu knížku, sérii, ono už to má spoustu díl, myslím, že nějakých 8-9 a tohle je Každé srdce je bráno, první díl. A mě to zaujalo, protože jsou to teda krátké novelky, ale má to být vlastně jakoby, co se děje s dětma, který v nějaký chvíli byli vtuclí do pohádek a potom jako když se vrátí do našeho světa. A mě hrozně zaujal ten koncept, jo, že se tam vlastně řeší teda jakoby ty retellingy pohádky, ale je to vlastně uchopeno úplně z jiného úhlu. A říkám, má to těch knížek spousta, bych chtěla jako oťukat nějak tu první a uvidíme, jestli mi to sedne. Já jsem tak nějak i pochopila, že snad některé díly jakoby se odehrávají v našem světě, pak zase v dalším díle jsme jakoby v nějakém to pohádkovém světě a tak se to postupně jakoby objevujeme víc tady těch dětí, v angličtině se to jmenuje The Wayward Children, mám pocit. Takže sledujeme vždycky nějaký to dítko, který zažilo bůh ví co. A kdo ví, jak se s tím vypořádá. A já mám prostě ráda takovýhle originální koncepty, jo, kdy najdete takovou tu klasiku. A když se třeba veme už něco vymyšleného a teď se to celý přetvoří, tak doufám, že to dostojí teda a bude se mi to líbit. Pak tady mám první díl série, kterou jako já už jsem o ní věděla, ale ty obálky mě nevím proč odradily a zahlídla jsem to na zahraničním BookTube a pořád jsem kolem toho tak chodila, jakože já vlastně nevím, jestli jako mě to zajímá nebo ne a má to vlastně dobrý názory nebo ne, jako co a jak. No jenom, že potom v rámci někýho, myslím, že streamu to bylo a mě na to nalákala Karolina a je to Leviatan se probouzí. A bylo mi řečeno, že je to právě cestování vesmírem, což já absolutně miluju. V nějaký lodi vesmírný cestujete horem, dolem, rozkoumáváte ten vesmír a řešíte nějaký konflikty toho světa vymyšleného, že jo, ala prostě Legie a podobné série. Mě to vždycky strašně bavilo, nebo i Citonic od Sandyho, jo, já mám prostě ráda vesmírný sci-fička a když se můžeme dostat na různé planety a můžeme jezdit v nějaké, no, létat teda v nějaké té vesmírné lodi, to je prostě koncept, který já miluju už od dětství. Různý takový jako seriály. Jo, mě vždycky bavilo Hvězdná vrána a takovýhle věci. A Karolina prostě, no tak to si přeště Leviatan se probouzí, to se ti prostě bude líbit. Říkám, tak jo, dobrý, dávám na TBR. Takže je to tam, ale to bych se k tomu chtěla dostat. Tak já bych letos chtěla prozkoumat víc a tady tenhle ten typ kníže. Já jsem si vybrala tady tuhle jako první sérii, kterou bych chtěla zkusit. Jsou to knihy, které vlastně zastupuje jakoby nakladatelství Ricka Riordana, co napsal Percyho Jacksona, to Rick Riordan Presents, mám pocit. A on vlastně takhle podporuje spoustu autorů a podobně jak Percy Jackson, prostě co vydávají takovýhle typ knížek, různý fantasy, tak už takhle vyšlo spousta sérií, které jsou strašně zajímavé. Napomezí Middle Grade, Young Adult a je toho fakt strašný kvantum, tak já jsem si jako říkala, už bych to chtěla prozkoumat, protože to vydávám na Instagramu, že lidi jako čtou tady ty další knížky. Já jsem měla ráda Percyho Jacksona a pokud je to v podobném duchu a je k tomu třeba nějaká mytologie zase a takovýhle věci, tak by mě to mohlo bavit. No a mě zaujala teď na poprvé, teda, že bych zkusila tady to Paula Santiago and River of Tears, řeka slz. A zaujalo mě už to, že hlavní hrdinka má latinoamerické jméno. Já milovník španělštiny, Latinské Ameriky a podobných věcí. Takže tam hádám budou nějaký legendy, možná mytologické záležitosti a líbí se mi hrozně obálka. Měla by to, myslím, že 4 díly, mám pocit, teď se nejsou úplně jistá z hlavy. A říkám, ale je těch sérií jako spousta. Mám na tom TBR velkým všeobecným na Goodreads toho víc, ale teď na poprvé bych chtěla teda zkusit tady tu Paulu. A
snad to bude dobrý, uvidíme. Říkám, další věc, co bych jako vždycky chtěla víc, jsou ty middle grade a nějaký tady takovýhle ty mytologický fikce z fantasy, tak uvidíme, jak to dopadne, snad to bude dobrý. Další, co bych chtěla prozkoumat letos, je tvorba tady této autorky Adiba Jaygirdar, nevím úplně, jak to vyslovit, Honey and Issues Guide to Fake Dating. Já už jsem od autorky četla loni právě knížku, která se mi strašně moc líbila, a ta se jmenovala, vždycky zapomenu, jak měla ten název, The Do's and Donuts of Love. Byl to v nějakém vlogu, já jsem se úplně jako nad ní rozplývala, jsou to queer knížky Janka Dultovky, ale hrozně jako miloučky a zajímavě napsaný. A to Do's and Donuts bylo úplně boží, takže jsem se dívala, co dál autorka má. Má tam několik ještě dalších, a pak ještě The Hannah Wars, tak možná to, ale zatím mě víc zaujala tady to Honey an Issue, mělo by tam být teda nějaký falešný randění, a právě v tom Donuts tam byly ta pekařina reality show a ty děcka byly strašně super, tak jsem si pak dívala právě na anotaci tady tohodle a zaujalo mě to. Navíc je to vždycky i nějaký jiný kultury, takže nejenom to queer, je tam toho prostě víc k nabídnutí, není to jenom nějaká obyčejná Janka Dultovka. Takže uvidíme, snad se k tomu dostanu, říkám, ta první knížka se mi četla úplně sama, moc ji doporučuju. Tak snad i tady Honey a Aishu, možná spíš než Aishu teda, snad se mi bude jejich příběh taky líbit. Loni vyšlo takové volné pokračování, Rook, a což je série Jacoby. Ono to vycházelo kdysi v Hostu, vyšly ale myslím, že jenom dva díly. Je to takový napomezí... No, myslím, že to bylo Janka Dulty, super, nejsou jistá, kolik přesně té slečně bylo, ale ona se stává jakoby asistentkou takového podivného a la Sherlocka Holmesa, ale jakože fantasticky, magicky laděnýho, a řeší ho tam nějaký problémy v tom jejich městě. A samozřejmě magického rázu, ale je to jakoby detektivka taková magická a mě to tenkrát strašně bavilo. Já jsem to pak musela dočíst teda v angličtině, protože to nedovycházelo u nás bohužel. Ale ukončilo se to, mělo to myslím 4 díly a loni jsem si právě všimla, že vyšlo tady to The Rook, které pokračuje vlastně s tou hlavní hrdinkou, ale mělo by to být volné pokračování, nebo teoreticky první díl nějakého zase jakoby nové série v tomto světě. A jelikož mě ten Jacky by strašně tenkrát bavil, tak si říkám, tak to jako musím, to prostě... Takže, a loni už jsem se k tomu nedostala. Tak letos snad taky padne a já se velmi ráda vrátím tady do toho světa, protože ten Jacky by byl strašně dobře potrhlej a ta Abigail, ta hlavní hrdinka, k němu perfektně jako pasovala a jako ta asistentka, a ona, jakoby vždycky ta knížka byla psaná, že jakoby ona vlastně z jejího úhlu pohledu píše vlastně jakoby záznamy těch jakoby deník teoreticky toho, co oni jakoby řeší, a samozřejmě tam byly nějaký paranormálna a duchové a takovýhle věci, je to historický, takže já jsem to strašně milovala a jsem ráda, že vyšlo nějaký takhle pokračování, tak jsem zvědavá, jaký to bude, o čem to bude, protože říkám, ukončilo se to tenkrát v tom posledním díle a dost zajímavě, takže jsem zvědavá tady na Rook. Taky bych se samozřejmě chtěla pustit do nějakých epičtějších fantasy a zaujala mě už podle názvu a obálky tady to The First Binding od R.R. Virdy a jsou to Tales of Tremaine. Zatím by měla být druhá kniha, možná letos? 2024. Což mi teď napadá, že to asi úplně není nejlepší rozhodnutí, když je to nedopsaná série, ale mě to hrozně zaujalo, jak jsem si procházela prostě ty knížky, tak říkám, já si to chci přečíst, takže možná teda asi udělám tu chybu, že si přečtu tu první knihu a pak budu netrpělivě čekat na pokračování, teda pokud se mi to bude líbit, že jo, samozřejmě. A vidím, že druhý díl má 800 stránek. Kolik má to First Binding? 800 stránek taky, no, dobrý. Tak to jsem si vybrala výbornou knížku na ten seznam, to mi trošku nedošlo. Tak uvidíme, jak to dopadne, ale říkám, mě to strašně zaujalo. Mají tam nějaký legendy, mělo by to být trošku jako i zase jiné kultury. Máme tady nějakou vesnici Ampur a je to pod horou ledu a sněhu a ta hlavní hrdinka asi to je. A tady píše, že zabila boha. Takže a ukradla starou magii. A je tam nějaká i ta, jak se to řekne v češtině, kletba. Takže mně se to prostě strašně líbí. Jo, jmenuje se Ari, už to tady vidím. A tohle je příběh, jak jsem vypustila první zlo, nebo prvotní zlo. Prostě to zní tak strašně dobře. Já bych, jako mám chuť prostě na nějakou takovouhle knížku. Tak doufám, že to nebude mít moc nějaký jako mega cliffhanger teda. A uvidíme, jak to dopadne.
trošku podobný je potom je tady tahle ta knížka The Jasmine Throne od Tasha Suri. Měla by to být nějaká historická, možná alternativní Indie, ale je to jakože fantasy. Já jsem kolem ní dlouho chodila, jestli se do ní pustit nebo ne, mám pocit, že to má být queer dokonce i fantasy, ale pořád jsem kolem ní brousila, že nevím, jako hodně lidem se strašně moc líbila, některým samozřejmě ne, to je jako normální, ale nějak mě pořád ta anotace jako... Jakože jo, ale ne, nějaký prvky jsem tam úplně, jakože nevím, jestli by mi to sedlo. Ale pak jsem to jako procházela, říkám, ale jo, to bude dobrý. Takže říkám, je tady historická Indie, máme tady nějakou princeznu, kterou drží vlastně, jak se to řekne česky, jakože ji chytili, nechtějí ji pustit na svobodu. A máme tady nějakou služebnou, která vlastní zakázanou magii a ty dvě se nějak dají teda dohromady a stanou se z nich allies, no, zase ta čeština, kde seš, češtino, spolu pachatele. Ne, budou se spolupracovnice, nebo jak to říct prostě hezky česky, budou prostě spolu a asi bojovat teda za něco a má tady být nějaký diktátorský bratr a pak tady nějak ještě další věci a mělo by se to točit kolem prostě magie a nějakých zapomenutých, zakázaných magií a podobných věcí a už jenom i ta alternativní historická Indie mě docela láká. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tenhle teda má 500 stránek, tak to, je to taky bychle, ale není to ještě taková bychle. Už vyšly, tady vidím, že vyšly už 3 díly, to The Burning Kingdom se to jmenuje. Nevím, jestli je to závěr, tady ten třetí už. Jsem si vždycky dala bacha, abych si něco nevyspoilerovala. Jo, je to trilogie a jo, ale letos vychází poslední díl, tak to je dobrý. Takže se do ní můžu pustit. Třeba mi to akorát vyjde, než vyjde ten poslední díl. Tak mě zaujala mě i ta obálka právě i pak ty další díly mají krásné obálky a vůbec jako jasmínový trůn. Mně se líbí hrozně ten název navíc, aj tak snad to bude dobrý. No a ještě bych se chtěla vrátit k samotnému Ricku Riordanu, to je jeho jméno, Riordan, já to vždycky čtu česky teda v jeho případě, asi bych neměla, ale... No, víte, o kom mluvím, autor Percyho Jacksona, a už to tady dneska zaznělo jednou, a mám si, že loni to bylo, nebo už možná předloni, vyšla tady ta Daughter of the Deep. My jsme se to v jedné chvíli i chystali přečíst společným čtení, ale já jsem to absolutně nestíhala. A tady mě zaujal právě koncept toho, že jste pod tou vodou a prostě dcera hlubin, jo, ten název je strašně super. Zaujala mě i ta obálka, to je další jakoby koncept nebo prostředí, který mě vždycky strašně baví, když se něco odehrává pod mořem. Ať už je to a la fantasy, nebo a la sci-fi, nebo nějaký ponorky, jo, že prostě prozkoumáváte to temné moře a nevíte, co tam na vás té vodě jako vyskočí a co se tam objeví. To mě vždycky strašně bavilo. Takže když jsem to viděla, tak říkám, to prostě musím, no akorát jsem se k tomu pořád nedostala, no jako se vším, že jo. Jo, tady píšou, že by to mělo být jako takovej, ne asi úplně retelling, ale trošku si jakoby inspirované vlastně 20 000 mil pod mořem, ale udělaný tak jakože moderní verzi, což mě strašně láká. Je teda pravda, že já jsem četla 20 000 mil pod mořem a mi to strašně nebavilo. Hrozně mi to zklamalo, kdysi dávno jsem se do toho pustila. Ale modernější verze by možná právě mohla být docela dobrá. Tak uvidíme. Máme tady nějakou akademii, Anudakar. A ta škola teda je, kde budou mít ty... A jak se jim říká, mořští biologové, myslím, že se říká v češtině. Takže se to bude točit kolem toho. Mělo by to být nějakým způsobem fantazie, že jo? Logicky je to Rick Riordan. Takže uvidíme, a co tam na nás toho moře teda vyskočí. Loni mě zaujal tady Hotel Magnifique. A vyšlo to v češtině i. A mně se to líbilo, protože za prvé zase, jak mě baví ta tematika těch domů, kde prozkoumáváte ty různé místnosti a jsou tam tajemství, taky třeba tady jako hotel a Hotel Magnifique, to prostě zní úplně božsky. A názory na to jsem viděla takový všelijaký, buď se vám to líbí, nebo se vám to nelíbí. A jestli jsem to správně pochopila, tak tady vlastně každý ten pokoj vás jakoby může převést do nějakého jiného světa, něco takového, což je opět portálovka taková, což je koncept, který mě baví. 17-letá Diany, má to být teda Janka Dultovka. A ona právě odhaluje tajemství tady toho legendárního Hotel Magnifique. A má to být prostě atmosférické, kouzelné, což mě láká. A ano, takže ten hotel má schopnost každé ráno se objeví v jiné destinaci. Takže o to by to mohlo být zajímavější, jakože každý den jako kde jsme dneska a co objevíme dneska. Prostě mi to hrozně láká ten koncept, tak snad to bude dobrý. Potom bych se konečně chtěla pustit tady do téhleté middle grade, Frostheart od Jamieho Littler.
no nic, Littler budem říkat to hezky česky, protože anglicky to nedávám. A je to trilogie, a je to teda middle grade. A mělo by to být laděný do sněhu, do nějakého prostě severu. A mě to hrozně zaujalo, hrozně se mě líbí ty obálky, ty jsou úplně boží. A hodně jako o tom britský booktube básnilo svýho času a všichni to četli a všichni to milovali. A mě to tenkrát hrozně nalákalo, ale prostě jsem se k tomu nedostala jako ke všemu, že jo? No prostě můj seznam je čím dál tím delší a já prostě nevím, co číst dřív. No, ale třeba když vytvoříme nějaký seznamy, tak tak jako třeba to bude líp, no, nebo taky ne. A máme tady a chlapce a Ash se jmenuje a máme tady Yetiho, Tobu. To zní strašně dobře. Samozřejmě tam bude nějaký šílený dobrodružství, jak už to bývá tady v těchto middle grade. A žijou v pevnosti a jsou tam monstra a pod nima je sněhové moře. Nevím, prostě se mi to hrozně líbí a mohlo by to být dobrý se k tomu dostat teďka, když ještě zima. Mít nějaký ten sníh aspoň v těch knížkách, když už venku teda ne, no. No, až se přiblížíme k Halloweenu, takže to ještě chvilku počká, ale bude to letos, tak bych si konečně, už to říkám asi dva Halloweeny, chtěla přičíst Kluci ze hřbitova. Ale opravdu, já už o té knížce vím tak dlouho, ještě když byla v angličtině jenom, pak to vyšlo i v češtině, všichni už to přečetli a já pořád ne, a každý Halloween si říkám, jo, přečtu si to, nikdy se k tomu nedostanu. Já nevím, já to budu muset letos zahrnout do nějaké výzvy, nebo to už fakt není možný. Ale prostě jako mě to láká, protože je to queer, máme tady hnedka vidím trans kluk Jadriel, aby se rád zavděčil své latinskoamerické rodině, která má problém přijmout jeho gender, aby jim ukázal, že je pravý brucho neboli čaroděj, rozhodne se pomocí své sestřenky a nejlepší kamarádky Marici provést rituál s cílem vyvolat ducha jejich zavražděného bratrance, něco se ale zvrtne. Zní to strašně dobře. Je to teda knížka, kterou jsem viděla, že je to takový zase 50-50, buď se vám to líbí, nebo se vám to nelíbí. Tak uvidíme, do kterého týmu já zapadnu. Vím, že je tam i hodně španělštiny a vím, že to nepřeložili, mě to teda nevadí, já tomu rozumím, ale vím, že myslím, kdo to byl. Pár lidí mě psalo na Instagramu, abych jim to přeložila, protože tam prostě byly dlouhé věty. A i v té, a myslím, že i v té anglické, i v té české verzi potom, kdy ta španělština není přeložena. Tak vím, že jsem z toho překládala pár větíček někomu. A i z toho mě to jako zaujalo docela a vždycky strašně mám ráda, když tam nějaká ta španělština je. Takže to je další důvod, proč už bych si to teda měla jako přečíst. Takže snad na to konečně letos dojde o Halloweenu, prosím vás připomínat, Kluci ze hřbitova. Na TBR už mám pěkně dlouho tady tohleto Ray Bearer od Jordan Ifueko. A mě to zaujalo zaprvé obálkou, názvem a mělo by to být asi nějak africky inspirovaný, hádám. A je to duologie, takže by to nemělo být problém. Ani to není dlouhý, tady to má 350 stránek. Neměl by být nikde problém, ale víte, jak to je, no. Ale máme tady, opět je to teda knížka, kdy no, na Goodreads to má dost dobrý jako hodnocení, ale já jsem slyšela, že jako buď se to zase líbí, nebo nelíbí. Lidi jsou tak jako rozdvojení, ale na Goodreads to má dost slušný hodnocení, jako 26 tisíc. A z toho to je teda 4,35 hvězdička, to je dost dobrý, hodně dobrý. Tak snad budu patřit mezi ty, kterým se to líbilo. Ale máme tady, co se tady píše, tak jenom v rychlosti. Tarisaj, nějaká slečna tady byla vychovávána v izolaci, záhadnou a většinou nedostupnou matkou, kterou zná jako Lady. A ta ji potom pošle do hlavního města nebo císařství, tady píšou Aricar, aby bojovala s ostatními dětmi, aby byla, aby se stala tou vyvolenou, takže to bude asi nějaký hry zase a nějaký bitvy, bojování mezi sebou. Tak uvidíme, jaký to bude. A tohle je vždycky takový koncept, který buď prostě funguje, anebo nefunguje. Tak budeme doufat, že tady to funguje. A další taková novelková série sci-fi, kterou už dlouho jsem si chtěla přečíst, tak je tady tohleto Výpadek systému od Marty Wells. My tady vlastně sledujeme deník Robokota. Já mám roboty ráda a tohle bude nějaký asi bojovej robot. Budoucnosti, která je ovládána technologickými korporacemi, musí být všechny vesmírné mise podpořeny a placeny všemocnou společností. Na vzdálené planetě pracuje tým vědců na povrchových průzkumech z bedlivého dohledu společnosti. Tam má na místě droida, který ovšem hackoval vlastní systém, nabil vědomí a nyní se identifikuje jako vrahokat. Vyjít zatím relativně v tichosti, takže hádám, že se to s vrahokatem velmi rychle zvrtne. Vlastně se to jmenuje Murderbot, jakože je v tom. Ale tady je to, že stejníku Robokata pro změnu. Zajímavý, že jako série se jmenuje Robokat, ale vlastně ta postava se jmenuje Vrahokat.
No tak uvidíme, třeba to nějak rozklíčím. A já si to asi poslechnu jako audioknihu, mám pocit, že je to na Everandu. Takže se k tomu snad dostanu. Má to spoustu dílů, jsem se dívala. A pak i nějak nějaký jakoby díly, který už jakoby nějaké chvíli to skončilo, pak to zase nějak jako pokračuje nebo něco takového. Ale jsou to novelky krátký, do nějakých 200 stránek mám pocit. V češtině toho vyšlo taky docela dost. Tak bylo fajn takovýhle nějaký sci-fičko zase zkusit něco trošku jiného. No a něco, co už určitě máte všichni přečtený a já stále ne, Aurora povstává. Od Amy Kaufman a J. Christopha. Vůbec J. Christopha a Amy Kaufman, já už si jako jejich tvorbu chci přečíst strašně dlouho, ale fakt strašně dlouho. A nedostala jsem se ani k jednomu, tak teď je třeba dám dohromady oba dva aspoň. A mě tohle hrozně láká, protože mi to připomíná Nixie a Cytonika, Skyward od Sandyho, jo, nějaká banda prostě děcek a je to sci-fičko. Takže co tady máme? Píše se rok 2380 a kadeti, kteří ukončili studie na Akademii Aurora, míří na první mise. No, takže zase by to mělo být cestování galaxií, jo, zase to, co jsem říkala na začátku, co mě strašně jako baví tenhle ten koncept a mám ráda takovou tu nalezenou rodinu, kterou hádám, že tady asi bude, a že jo, tady ta skupinka těch kadetů a vůbec i jako tady ty akademie, mě to vždycky strašně baví, takže se snad konečně k té Auroře teda dostanu, no. A opět tady je to takový jako půl na půl, ale zase tady vidím 65 tisíc a přes 4 hvězdičky na Goodreads, takže dobrý, ale v našem rybníčku jsem viděla, že zase buď se to líbí, nebo se to nelíbí, tak uvidíme, na který ten tým já zase, nebo do kterého toho týmu zase teda padnu já. Půjdu do toho opatrně? Slyšela jsem na to různé věci, ale na druhou stranu se na to strašně těším. Jestli jste četli, tak mi můžete dát vědět. Vůbec, jestli jste četli něco ze všech těch knih, které já jsem tady zmínila, tak mi dejte vědět, jak se vám líbily. A teď už bych snad měla mít tu poslední. Ano, Čepel tajemství od Trishy Levenseller, to teďka vyšlo v češtině loni někdy, je to duologie, mám pocit, já to teda dám v angličtině. A mám to uložené zase jako audioknihu na Everandu, mám pocit. Takže si to asi poslechnu. A já mám její knížky hrozně ráda, četla jsem toho už spoustu a má Daughter of the Pirate King, bylo strašně super, taková duologie, trilogie svým způsobem a pak v, jak se to jmenovalo, The Shadow Between Us, to vyšlo jenom na Slovensku, což mě strašně mrzí, protože ta knížka je úplně boží a jak se to jmenovalo v té slovenštině, Tieně mezi nami, mám pocit. A to hrozně doporučuju, takže pokud vám třeba nevadí slovenština nebo vládnete angličtinou, tak si to přečtěte, protože to bylo strašně super. Ona píše jakoby lehce a píše fantasy knížky a je tam vždycky nějaká trošku romance a teoreticky by se to možná za dnešních podmínek dalo označit za romantasy asi, ale no asi jo, ale vždycky je tam jako hodně velký prvek a ty ženský jsou hodně jako feministický, stojí sami za sebou, bojují sami za sebe. Vyloženě toho chlapa nepotřebují, ale většinou se tam nějaký objeví a většinou se s ním jako dlouho perou a takže a ona hodně často si využívá třeba nějaký ty mytologie, jsou tam mýtický tvorové, magie a vždycky jako originální prostředí, jo, vikingové, tam jedna série měla takový prostředí, nebo díl to byl jedna kniha, mám pocit. Takže mě to prostě strašně baví. Je to oddechovka, od toho člověk nemůže čekat nějaký velký věci, ale hrozně mi to baví. A tady ta Blade of Secret, nebo to tajemství Čepele, nebo Čepel tajemství, Čepel tajemství, a je jedna z těch novějších teďka, kdy bych se konečně taky chtěla dostat, tak snad na to dojde. No a to by bylo teda všech 24 knih, snad jsem na nic nezapomněla. Já se hrozně těším, co všechno letos přečtu a jaké knihy ještě vyjdou, třeba nějaký novinky letos, co bude, ale minimálně tenhle seznam, jako mám to napsaný a budu si to snažit jako odškrtávat, teda jak se tím postupně budu pročítat. A říkám, potom na konci roku nebo po novém roce potom se můžeme na toto video zpětně podívat a zjistit, kolik jsem toho teda zvládla. Snad všechno, ale víte, jak to dopadá? A knížek je pořád spousta, ale hrozně jsem na ně natěšena, jako fakt na všechny, ať už takhle fyzicky, nebo e-book, audiokniha, a všechny mě hrozně moc lákají. A teď, jak jsem si jakoby znova procházela ty anotace, tak jsem ještě nadšenější. No, tak jak už jsem říkala, můžete mi do komentářů dát vědět, jestli jste některou z těchto knížek četli, popřípadě jestli máte nějaké knížky, kterým byste se vy chtěli letos konečně dostat, můžete mi dát vědět, ať se i zase rozroste ten týběr třeba ještě víc, pokud ty knihy nebudu znát, jako by to potřeboval, že jo. No
a nějaký to emoji a třeba nějakou takovou tu zelenou fajfku, jakože check, jakože jsme si odškrtali nějaký knížky nebo nějaký seznam nebo nějakou tu knížku klidně. Můžete tam dát takový emoji, no a samozřejmě dole můžete kliknout na odebírat a dát like a sledovat mě na sociálních sítích. No a to by ode mě bylo všechno, doufám, že se vám video líbilo, že jsem vás třeba inspirovala a já zase rozšířila i ten váš TBR. Samozřejmě, pokud byste něco tady z toho průběhu roku četli, tak mi pak dejte vědět, a jak se vám to líbilo. A to by ode mě bylo definitivně všechno, mějte se krásně, užijte si čtení, uvidíme se v příštím videu. Ahoj!